Český rozhlas Plus, když chcete vědět víc. V dubnu si v Praze dali schůzku 3 generace Bulharů, které spojuje společná láska k bulharské rockové hudbě. Založení skupiny Šturcite v roce 1967 znamená začátek bulharské rockové historie. Původní složení, 3 kytary a bicí, jakož i narážka na jméno anglické čtveřice The Beatles, to vše vytváří originalitu pro tehdejší normy a zákazy zcela revoluční. Skupina Fondaciata, založená v roce 2013, vrací do života některé z nejoblíbenějších bulharských písní. Ukázalo se, že hudební klub Nová Chmelnice je těsný na to, aby pobral všechny, kteří si přáli být na unikátním dvojkoncertu obou skupin. S panem Kirillem Maričkovičem, zakladatelem skupiny Šturcite, a s panem Ivanem Lečevem ze skupiny Fondaciata rozmlouvala po koncertě Kamilia Iljeva. Vím, že jste už v Praze koncertovali. Co vás inspirovalo znovu se vrátit do hlavního města České republiky? Se skupinou Šturcitě to bylo dosti dávno, přesněji před 10 lety. Ke svému 40letému výročí jsme podnikli turné, které se kromě Bulharska realizovalo i ve 4 dalších zemích. V Německu, Polsku, České republice a v Rakousku. Tehdy proběhly koncerty velmi pěkně. Tady je vždy velmi příjemně, nemluvě o tom, jak moc se mi líbí toto město. Vrátíme-li se zpět do historie skupiny, jsou v ní dosti těžké momenty. Vaše písně měly zákaz vysílání. Bylo vám zakazováno koncertovat. Bylo zapotřebí mít odvahu tehdy před 50 lety dělat rockovou muziku v Bulharsku. A co vás drželo, abyste to nevzdali a nenechali toho? Publikum. Mám jednu takovou píseň Máš-li přítele a v ní říkám, že jsme to vydrželi, protože máme přátele a publikum, které nás podporuje. Ono nás podporovalo i ve zcela přímém slova smyslu, nejen morálně, ale i kvůli velkým příjmům, které jsme tenkrát vydělávali pro tehdejší koncertní ředitelství. To znamená, že mezi ideologickou a ekonomickou stránkou lidé u moci často vybírali tu ekonomickou a posílali nás na turné, přičemž nám říkali, a tentokrát tohle nedělejte. Neustále existovaly nějaké sankce, ale já jsem se nebál. Vzpomínám si na řadu příkladů, kdy mě moji kolegové, Peci a Valdy, ze 2 stran kopali vší silou do kotníku, abych přestal mluvit různé věci. Ale já jsem pokračoval, což mi přineslo dost nepříjemností. Nevím, já už jsem takový. Šturcite je oblíbená rocková skupina několika generací Bulharů. Velkou část vašich hitů můžeme klidně označit jako věčné. Co je podle vás dělá aktuálními a vyhledávanými i dnes? Jednoduše to jsou hezké písně. Někdy se mě ptají, ale jak se z nich stávají hity, jak jste udělal tohle? Nevím a děkuji za to Bohu, protože já mám takovou teorii, že hudba jako celek existuje ve vesmíru. A jsou někteří, kteří vlastní anténky, aby ji zachytili, a jiní, kteří je nemají. Nemohu popsat, jak přesně získávám nápady, ale přicházejí najednou a někdy dokonce nemám při ruce žádný hudební nástroj a tak se snažím si zapamatovat nejen nějakou melodii, ale i harmonii. Stávalo se mi dokonce, že jsem na pláži psal noty do písku a moje žena běžela sehnat propisovačku, abych je mohl zapsat dřív, než je zapomenu. Víte, o kterou píseň jde? O 2 stopy. 2 slédi, která mě napadla poprvé na pláži. Byl slunečný den, náhodou jsem tě objevil. Nevím, jak přichází inspirace. Někdy můžete sedět u piána, brnkat si a nic z toho. A jindy najednou. Hop! Pane Lečeve, vy patříte mezi nejpopulárnější bulharské rockové muzikanty, perfektní kytarista skupiny FSB. Máte za sebou desítky let koncertní činnosti, skládáte filmovou a divadelní hudbu. Co vás přimělo zapojit se do skupiny Fondaciata a vůbec co se skrývá za tímto jménem? To je nápad Donnyho, jednoho z členů, a jeho nápad se zakládal na jedné knize amerického spisovatele Isaaca Asimova, kde se píše o takové nadaci, fundaci, která má shromažďovat a uchovávat mizející lidské poznání. Naše skupina je založena s ideou shromažďovat věčné motivy hezké bulharské hudby. 2krát zde podtrhuji hezké, protože existuje i jiná. Pro nás je to mise a to byl hlavní důvod, proč jsem souhlasil zúčastnit se tohoto projektu. Iniciátorem byl
Dony a on mě vzal na schůzku. Vysvětlil mi, o co jde a já hned přijal. Jednu malou podrobnost, jestli mohu dodat. Když mi zavolali s tímto návrhem, řekl jsem jim, proč nenavrhnete Ivanu Lečevovi, aby byl kytaristou on. A oni odpověděli, už jsme mu volali. Co spojuje hudebníky různých generací? Znali jste se navzájem? Obohatili jste se jako tvůrci? Pro dobrého muzikanta možnost hrát s jinými dobrými muzikanty je potěšením a má z toho radost. Bere to jako životní nutnost, stimuluje to každého z nás. Při hře s takovými lidmi pociťuješ požitek, když je slyšíš, jak hrají. U slabších muzikantů tomu tak není. Ti si závidí a nenávidí se. Na jakém principu vybíráte svůj repertoár a jak vidíte další rozvoj skupiny? Jak jsme ho vybírali doposud, je jasné. Písně, které se nám líbí od skupin, ve kterých jsme hráli, to děláme. Už máme písně na 2 koncerty. Jak to bude do budoucna? Poté, co jsme s orchestrem Bulharského rádia nahráli album se 14 melodiemi, z nichž některé jsme zahráli i dnes, jsme se rozhodli zkusit udělat nové písně, naše vlastní, což nás trochu stresuje. Máme mírný komplex na toto téma, alespoň já, protože momentálně hrajeme nejlepší písně skupin, které jsou součástí skupiny Fondaciáta. Když budeme skládat nové písně, tak nesmějí být horší než tyto. Říká Kiril Maričkov, zakladatel legendární bulharské rockové skupiny Šturcité. Český rozhlas Plus.